Myslela si, že ji unavuje hyperaktivní dítě, jenže pak si vyslechla děsivou diagnózu. Z anémie se jí vyvinul myelodysplastický syndrom, tedy velmi závažné onemocnění krve. Nevíte, jestli vůbec bude možná nějaká léčba, jestli máte nějakou naději do budoucna. Přesto se Simona, která dosud pracovala jako anesteziologicko-resuscitační sestra, rozhodla bojovat. To nikdy nevzdám, že vlastně nemůžu, že co by ten můj syn vlastně si tady beze mě počal. Partner to nezvládl, ten vlastně odešel, opustil mě, takže toto bylo horší. Vysílená maminka přišla o imunitu. Nemohla se starat o tehdy dvouletého Denise, který prodělával běžné dětské nemoci. Jsem se na něj koukala, jak leží na polštáři. Jestli ho ještě někdy uvidím. To hodně byl takový emotivní okamžik pro mě. Jenže se ukázalo, že chemoterapie nebude stačit a Simona bude potřebovat transplantaci kostní dřeně. Simona našla díky registru dárce rychle a štěp se naštěstí ujal. Jakmile získala dost síly, začala pracovat v dárcovském centru, kde se získává krevní plazma na léky pro onkologicky nemocné pacienty. Další čekatelé na transplantaci kostní dřeně, bohužel, takové štěstí nemají. Třetina ho nemusí nalézt vůbec a proto je nutné, abychom registry stále doplňovali. Pokud se chcete stát dárcem kostní dřeně, musí vám být mezi 18 a 35 lety věku. Musíte vážit víc než 50 kilo a mít dobrý zdravotní stav bez léků a taky zdravotní pojištění platné v Česku. Bližší informace najdete na www.daruživot.cz. Karolína Hošek, Prima, FTV.